Intersonic uvádí. Mezi lety 1914 a 1918 se objevilo zcela nové místo bojů. Vzduch. Přineslo scény, které dosud ještě nikdo nespatřil. Docházelo k velkým soubojům. Vidím to ještě dnes. Bylo to jako hejno much na obloze. Všechny se rychle hýbali a vrhali se dolů. Docházelo k děsivým srážkám a úmrtnost byla tak vysoká, že v určitých dobách bylo téměř jisté, že pilot zahyne. Políbil jsem svou matku, všechno jsem si hned uklidil a řekl jí, s Bohem, mami, nemyslím, že bych tě ještě někdy uviděl. A takhle jste to museli brát. Šli jste prostě na smrt. Válka ve vzduchu přinesla letadla, která dokázala vzlétnout z plošin na hlavních děl. Vynález radikálně nového konceptu. Letadlové lodě. Spustila technologické závody ve zbrojení, když se inženýři na obou stranách snažili jeden druhého předstihnout. V soutěži, která začala novou éru stíhaček a bombardérů. Objevil se nový typ hrdiny, letecké ESO. Teď tuto válku v oblacích můžeme vidět tak, jak ji viděli piloti v Parvě. První světová válka v Parvě. Díl třetí. Krev na obloze. V létě roku 1914, zatímco evropské armády pochodovaly do války, přitahoval nový a atraktivní způsob boje mladé muže z celého kontinentu. V Británii stály fronty, aby mohli vstoupit do královských leteckých oddílů. Minimální věk pro začínajícího pilota byl 17 let. Hlavním bojištěm pro tyto dospívající průkopníky byla západní fronta ve Francii, pokud prošli přijímacím pohovorem. Až do té chvíle jsme vůbec nepomysleli na to, že by ještě někoho jiného napadlo přidat se ke královským leteckým oddílům. Byl to jen náš dokonalý nápad, nikdo jiný ho mít nemohl. Takže jsme zažili velké zklamání, když jsme našli dlouhou frontu čekajících mladíků. Naše naděje až do té chvíle neochvějné splaskly. Tihle kluci tam chtějí taky? No jo, vypadá to tak. Potom ticho a pomalé zkracování řady. Každý z nás se zvědavě díval na tváře těch, co odcházeli, a snažil se přečíst v jejich očích. Dostal se tam? A co já? Letadlu bylo teprve 11 let, když první světová válka začala, a když si představíte, že jste 19-letý nebo 18-letý mladík v té době, co se dívá na tyhle stroje, bylo to jako Ferrari jejich časů, jako dnes proudové stíhačky. Létání se vší počáteční bláznivostí bylo teprve v kolébce. V roce 1903 se bratrům Wrightovým povedl první let s motorem na stroji Kitty Hawk v Severní Karolíně. Vojenští velitelé si začali uvědomovat, že letadlo by mohlo být užitečné i v boji. V roce 1909 Francouz Louis Blériot překonal 30 kilometrů moře, Lamaňský průliv. Když se díval dolů pod sebe, viděl svět tak, jako nikdo před ním. A to byl také vojenský účel letadla. Poskytnout veliteli na zemi pohled na bojiště z ptačí perspektivy. Myšlenka leteckého pozorování se zrodila v polovině 19. století s horkovzdušnými balóny.
a po většinu války byli balonáři, jak jim říkali Britové, stále využíváni pro pozorování ze vzduchu. Ale plynem naplněný balón byl snadným cílem pro nepřátelské útočníky. Aby měli bezpečnější život, mohli od roku 1916 posádky balónů používat skládací padáky, které se poprvé objevily v Americe o 30 let dříve. Spojenečtí piloti neměli během první světové války používání padáku dovoleno, protože se jejich velitelé domnívali, že by měli sklon opouštět letadlo bez větší příčiny. Padáky byly klíčem k nové obraně balónů. Jakmile pozorovatel spatřil nepřátelský balón, okamžitě seskočil do bezpečí. Pozemní posádka se potom snažila stáhnout balón k zemi dřív, než se zřítil. Nebylo to moc uspokojivé řešení a menší a rychlejší letadlo nakonec skončilo jako hlavní zdroj vzdušného pozorování a s pomocí fotografování pátralo hluboko na nepřátelském území. Když něco vyfotografujete, zachytíte věci, kterých si normální pozorovatel nevšimne, protože si to můžete vzít domů, vyvolat, nechat ho zvětšit, získat detailní obraz. Kromě fotografování byli piloti schopni vysílačkou sdělit svůj nález pozemnímu stanovišti. Jediný způsob, jaký mohl nepřítel zabránit tomu, aby se informace dostala k cíli, nebo aby se pilot vrátil na základnu s neocenitelnými fotografiemi, bylo sestřelit ho. Ale v těchto raných dobách to bylo obtížné. Jedním z největších problémů s účinným vyzbrojováním letadel, ať to byly bomby, kulomety, cokoliv, byla váha. Byla to velmi primitivní letadla, velmi neohrabaná, s velice slabými motory. Měla problém vůbec unést pilota, natož těžký kulomet se vší nutnou municí. Piloti čelili další překážce. Vrtule před nimi překážela palbě. S prvním řešením přišel v dubnu 1915 francouzský pilot Roland Garot. Obložil listy vrtule ocelovými pláty, takže kulometná kulka, která je zasáhla, se od nich odrazila. To není nejlepší řešení. Především kvůli váze obrnění, které by vydrželo kulku z kulometu, a také proto, že jedna z deseti kulek letí bůh ví kam a některé se dokonce mohou odrazit zpět a zasáhnout vaše letadlo. Přes tato nebezpečí sestřelil Roland Garot 5 německých letadel za 2 týdny. Jejich piloti nevěděli, co je zasáhlo. Ale pak byl Roland Garot nucen přistát na německém území. Němci hned zjistili, proč bylo jeho letadlo tak úspěšné, a teď mluvíme skutečně jen o tomhle jediném letadle, které dokázalo, relativně řečeno, v tuhle chvíli rozprášit německé letectvo. Jak viděli, jak primitivní věc to je a že se snaží umožnit palbu skrze vrtuly, předali celý stroj velice talentovanému, velice nadanému holandskému inženýrovi jménem Anthony Fokker. Fokker problém vyřešil. Přinesl revoluci do budoucí vzdušné války tím, že sestrojil zařízení synchronizující palbu kulometu s otáčkami vrtule a zajistil tak, že kulka vždy minula její list. Němečtí piloti brzy ovládli taktiku, která znamenala hotová jatka. Viděli jsme, že to je německý stroj, a pak se dostal dozadu a nad náš prostřední letoun a vrhnul se na něj jako velký jestřáb na bezmocného vrabce. Byl jsem šťastný, že jsem se z tohohle výletu vrátil. Spojenecká letadla byla bezbraná. Rok 1915 byl dobou takzvané Fokkerovy metly. Život spojeneckého pilota se měřil na dny. Fokkerova metla v roce 1915 britské a francouzské piloty ničila. Ale armáda zoufale potřebovala mít zvědy ve vzduchu. Každý den přijížděli do Francie čerstvé posily rovnou z letecké školy. V době, když jsem přijel do Francie, abych pilotoval stíhací letadlo, jsem vůbec nikdy neletal s typem, se kterým jsem měl druhý den letět za nepřátelské linie, natož abych dostal nějaké bojové instrukce.
Mnozí odstartovali po 5 hodinách výcviku. 2 chlapci, se kterými jsem plul přes kanál a povídal si na lodi, byli oba mrtví dřív, než jsem přeletěl frontu. Lidé umírali každý den. Můj nejlepší přítel byl večer se mnou a druhého dne u oběda chyběl. To se dělo v jednom kuse. Neměli jste nikoho. Nikoho, kdo by se s vámi radoval. Nikoho, kdo by se o vás postaral, když vás zasáhli. Žili jste, bojovali jste, osaměli. Byly tu takové případy, kdy pilot dorazil ráno jako záloha a do odpoledne byl mrtvý a ani si nestačil vybalit své věci. Velitel královského letectva Hugh Trenchard nařídil, aby byli čerství piloti posíláni k jednotkám každý den a nahrazovali padlé chybějící u jídelního stolu. Když jako obyčejný pilot kolem sebe nevidíte žádná prázdná místa, máte sklon se méně trápit nad osudem přátel, kteří odešli navždy. Místo toho je vaše hlava zaměstnaná objednáváním přípitku pro nováčky, aby se tu cítili jako doma. Rok 1915 byl pro spojenecké piloty nekončící katastrofou. Fokrova metla řádila 9 měsíců, během nichž byla průměrná životnost britského pilota pouhých 11 dnů. Čekali jste, že vás zabijí každou chvíli? No jo, vůbec jste nikdy ani nepomysleli na život, jen jste dělali svou práci, víte? Morálka byla hodně slabá a často zněly stížnosti na nedostatečnou kvalitu jejich letadel. Hugh Trenchard věděl, že ztráty jsou nevyhnutelné a že konec konců válka na obloze nebyla o nic jiná než válka v zákopech, pokud jde o krutý styl boje a ztráty, které je třeba přetrpět, než se dosáhne vítězství. V létě roku 1916 dohnali spojenci technologickou ztrátu za Němci. Jejich letadla teď měla dopředu střílející kulomety. Nové typy byly aerodynamičtější a byly rychlejší, lehčí a pohyblivější. A královské letectvo zdvojnásobilo svou sílu z 12 na 27 letek. Fokrova metla byla zahnána. Pro spojence to byla obrovská úleva, protože teď potřebovali letectvo víc než kdy dříve. Patová situace v zákopech se táhla už skoro 2 roky. Jak spojenečtí, tak němečtí velitelé byli rozhodnuti ji prolomit. V únoru zahájili Němci masivní ofenzívu u Verdunu a Francouzi tam bojovali o holý život. Aby jim ulevila, naplánovala britská armáda na červen útok u Somy. Letecký průzkum byl zásadní. Nejenom pro určení německých pozic, ale také pro zaměřování dělostřelectva. Spojenečtí piloti vyrazili do akce na svých nových, vylepšených strojích. Z některých se staly známé osobnosti. Muži jako Albert Ball. Albert Ball byl skvělý pilot královského letectva. Žádné riziko pro něj nebylo dost velké. Svým způsobem to odráželo celý přístup letectva, který zastával Trenchard. Nebáli se rizika, vždy do něj šli, i když to znamenalo jejich smrt. Říkají, že jsem na zem narazil v rychlosti 120 mil v hodině a když jsem se podíval na podvozek, měli asi pravdu. Ale teď už je skoro připravené zase vystartovat. Byl to ošklivý pocit padat dolů, protože jsem si říkal, že přišla moje chvíle, jenže nepřišla. Ball nebyl budoucností královského letectva. Pokud jde o přežití, spolehal se na štěstí. Vracel se s letadlem posetým děrami od kulek. Albert Ball zemřel v 21 letech. Sestřelil 44 německých letadel. Zejména Francouzi se rychle naučili využívat svá letecká esa. Tím, že se zaměřili na život hrdinů na obloze, odpoutali pozornost veřejnosti od krveprolití v zákopech. Úspěšní piloti byli obléháni novináři a předváděli je v lepší společnosti. Němci začali svá letecká esa oslavovat také.
Na německé straně to využívali jako vhodný nástroj k pozvednutí morálky, ale nejenom k pozvednutí morálky mezi piloty, ale také k vytvoření obrazu hrdiny pro obyvatelstvo doma. Takže se tiskly hromady článků a lidé, piloti mezi sebou soutěžili a rozdávali se medaile za sestřelení určitého počtu letadel. Nejznámějším německým SM byl Manfred von Richthofen, rudý baron. Von Richthofen sestřelil 80 nepřátelských letadel, víc než kterýkoliv jiný pilot ve válce. Jsem lovec. Když sestřelím jednoho Angličana, je moje lovecká vášeň ukojená asi tak na čtvrt hodiny. Von Richthofen se stal ikonou romantického pohledu na vzdušnou válku. Jednotliví rytíři v blízkavém brnění letící ocely v souboji muže proti muži. Být sám, držet svůj život ve vlastních rukou, spoléhat na vlastní dovednost tváří v tvář nepříteli. Bylo to jako souboje ve středověku. Jediná oblast moderní války, kde muž viděl svého nepřítele a postavil se mu ve smrtícím boji. Jediná oblast, kde ještě zůstalo rytířství a čest. Když jste vyhráli, bylo to díky vaší odvaze. Když jste prohráli, bylo to proto, že jste narazili na lepšího. Á, moje máti, člověk nemůže ze země určovat pravidla lidem, kteří bojují vysoko v oblacích. Tam jsi jiný člověk, nebo spíš nejsi člověk vůbec. Já nejsem. Člověk je stělesněný ďábel tam nahoře, naplněný touhou sehrát nejlepší hru, jakou kdy Bůh stvořil, šílený po Němcích a zapomínající na ostatní, kromě toho, že chceš Fricovi ukázat, že jen jeden muž tu má na to, aby byl ve vzduchu, a ne dva. Na bojišti, když pod vámi vybuchují šrapnely a všude je černý kouř a to všechno, stane se z vás jiný tvor. Přestanete být člověkem. Můžu to takhle říct? Přestanete svým způsobem být člověkem. Jste válečný stroj a to je vaše práce. V dubnu 1917 měli Němci v neustálých závodech ve zbrojení opět náskok. Část jejich výhody byla taktická. Začali operovat v letkách o 14 letadlech a posílali přes frontu 3 až 4 letky najednou. Těmto velkým skupinám se začalo říkat létající cirkusy. Letky přinesly první velké scény boje na místo individuálních soubojů. Přišly slavné dny vzdušných bojů. Britské a spojenecké letky se setkávaly s německými cirkusy na nebi nad zákopy a bojovali s nimi na smrt. Často k úžasu pěšáků pod nimi. Zase tu scénu vidím. Bylo to jako hejno much na obloze. Rychle se pohybovali, samozřejmě, a klesali jedna vedle druhé. A také jsme mohli slyšet střelbu, ale byli hodně vysoko. Viděli jsme úžasné bitvy, vzdušné bitvy mezi dvěma stíhačkami a nikdy jsem, potíž byla, že jsme nikdy nevěděli, kdo vyhrál. Sázeli jsme se mezi sebou, kdo by tak mohl, kdo vyhraje, kdo to dneska vyhraje, jestli to bude jeden z Friců nebo náš chlapec. Dokonalejší německé stroje a skupinová taktika spojence těžce zasáhly. V roce 1917, v měsíci známém jako Krvavý duben, ztratili 150 letadel a 316 mužů. Později v tomtéž roce nastoupili první američtí piloti. Ale nadvláda Němců pokračovala. Ale i přesto spojenečtí letci museli nadále překračovat linii fronty, aby získali zpravodajské informace pro své armády, které se pod nimi připravovaly k ofenzivě. Velitelé a také i piloti dobře věděli, že nemají dobré vybavení, že nemají nejlepší nástroje ke své práci a přesto se po nich chtělo, aby přispěli k velké ofenzívě, i když se vědělo, že Němci mají lepší stroje a do jistého stupně tehdy i lepší taktiku. V tom je tragická situace královského letectva té doby, v tom, že s tím nemohli nic udělat. Dnes ráno jsem se dostal do souboje se zcela novým typem fokrů.
byli opravdu dobří. Jeden chlapík se na mě pověsil a stříkal na mě olovo jako zajdice. Všechno, co jsem mohl dělat, bylo sledovat jeho kulky a kopat do kormidla ze strany na stranu. I když byly jejich ztráty v průběhu války velké, britští piloti věděli, že jsou jen malým zlomkem stále stoupajícího počtu mrtvých na zemi. A život letce, i když často krátký, byl alespoň trávený v relativním luxusu ve srovnání se spoustou UZP, ubohých zatracených pěšáků v zákopech. Když jste letěli ve výšce 17 000 stop, měli jste nádherný pocit nadšení. Cítili jste se jako já jsem pánem hradu. Byli jste tam nahoře a byli jste mimo válku. Sloužil jsem v pěchotě a byli jsme vždycky otrhaní, špinaví, smradlaví a často hladoví. Zatímco u letectva je život gentlemana. Když byli na zemi, byl život pilotů velice zvláštní, protože na obloze každodenně čelili smrti, ale pak se vrátili zpátky na své letiště a tam měli komfortní jídelnu, kvalitní jídlo, slušnou postel a spaní. Je moc hezké loudat se večer zpátky z hlídky svědomím, že tvoje práce je hotová a západ hoří v červáncích a východ je tajemně mlhavý. Tady jsem úplně sám v nádherném květnovém slunci a lehký vánek kolem dělá všechno tak příjemné. Trochu slyším střílet děla, ale kromě toho mi válka připadá velice vzdálená. Díky bohu. Sedíme pod plachtou a máme jídelnu na volném prostranství v lesíku. Je tu moc hezky, když je teplé počasí jako poslední dobou. I když jsme v dosahu palby velkých děl, v tuhle chvíli ani nevíme, že je válka. Sedím si v hájku venku na sluníčku a jediná věc, která je slyšet, je kulomet střílející v dálce a náš gramofon. Žijeme si dobře. Zajeli jsme si do Buloně a přivezli slušný stroj na zmrzlinu a jsme teď jediná jednotka na frontě, která má denně k večeři zmrzlinu. Uprostřed života žijeme ve smrti a uprostřed smrti se nám povedlo užít si dost zábavy. Pronské koktejly, kuřecí játra na toustu, šampaňské, jahodová zmrzlina a brandy Napoleon. Byli to prostě normální mladí muži, kteří mohli každý den padnout a tak žili svůj život naplno. Hodně z nich těžce nervově trpělo, jak čas ubíhal, a oni viděli, jak se blíží smrt. Vedro za horkých letních dnů bylo příšerné a měli jsme spoustu letových hodin. Všechny tyto skutečnosti se odrážely na stavu těch, kteří létali. Vzpomínám si, jak se můj spolubydlící z ložnice cítil stejně jako já a jak jsme oba leželi vzhůru ve tmě a mysleli na hlídku dalšího rána. Nakonec jsme to dál nemohli vydržet a přiznali si vzájemný pocit strachu a špatného tušení. Zapálili jsme svíčku a potom jsme se cítili trochu lépe a nějak jsme se přes tu noc dostali stejně jako přes další den. Jednoho pilota trápila noční můra. Ta tvář se objevila vzdálená a nejasná. A pomalu se k němu blížila, až to vypadalo jako obličej. Stál proti němu, doslova nos na nose, a díval se na něj. To je vše. Jen se díval. A pak se probudil a nemohl usnout. Kdo to byl? Byl to muž, kterého zabil? Nebo muž čekající na něj na obloze? Ani zdánlivě neporazitelný rudý baron, i když možná neznal strach, nebyl imunní před smrtí. Zdálo se, že tuhle vyhlídku skoro vítá. Slavná smrt. Bojovat a letět do poslední kapky krve a poslední kapky benzínu. Do posledního úderu srdce a posledního škytnutí motoru. Smrt rytíře. Pozdrav mi spolubojovníkům, přátelům i nepřátelům. Ironicky rudého barona, největší eso ze všech, nesestřelil spojenecký letoun,
ale jenom pozemní kulomet. Zatímco on vládl obloze nad zemí, ještě podivuhodnější vzdušná válka se odehrávala nad mořem. Na počátku války byli Němci ve výhodě. Jejich cepeliny jim umožňovaly dostat se přes celé Severní moře. Britové odpověděli svou vlastní vzducholodí a hledačem ponorek. Mohla letět rychlostí téměř 80 km za hodinu. Cepelin byl jejím hlavním cílem. Británie byla vystavená útokům ponorek. Muselo se po nich pátrat. Na začátku roku 1915 začalo námořnictvo hledat dobrovolníky, kteří by utvořili nové námořní letecké síly. Všechny bitevní lodi a bitevní křižníky z velké flotily dostali zprávu, že každý kapitán má doporučit jednoho mladého důstojníka kolem 18, 19 nebo 20 let pro zvláštní službu. Když jsme dorazili na admiralitu, odvedli nás i hned do kanceláře nejvyššího velitele, lorda Fishera, jehož první slova byla: vy, mladí pánové, budete létat. Nejspíš budete do roka mrtví, nebo možná dostanete Viktorijin kříž. Ale vybrali jsme vás, abyste založili novou leteckou složku, která se postaví hrozbě ponorek, již čelíme. Jestli létat nechcete, přijďte a řekněte mi to do 2 dnů. Jen málo kdo zaváhal a létání odmítl. Startovat z lodě za hezkého dne byl velice krásný zážitek. Cítili jste se, jako by nebe patřilo jen vám. Mohli jste letět, kam jste chtěli, v dosahu lodě. Létat, jak vysoko jste chtěli, jak rychle jste chtěli. Britské letadlové lodě se začaly rychle vylepšovat. Kromě pátrání po německých cílech je začaly také bombardovat. Ale technika pokulhávala. Mohli jsme nahoře zůstat poměrně dlouho, ale s bombami to tak moc slavné nebylo. Měli jsme dost malé bomby, které tam víceméně volně ležely a kutálely se po podlaze. Zavěsili jsme je na boky na provazy a měli jsme nože, jimiž jsme provaz přeřízli a bombu schodili. I když vypadali vznešeně, tohle byli stěží ideální lovci ponorek. Námořnictvo potřebovalo silnější, vyzbrojená a rychlejší letadla, která mohla operovat nad mořem. Hlavním důvodem byla stálá nutnost bojovat s německými ponorkami. V roce 1915 vyhlásilo Německo neomezenou ponorkovou válku a bez varování útočilo na všechny obchodní lodě mířící k Británii. Stovky lodí byly potopeny. Británie, jejíž přežití na obchodu záviselo, byla vážně ohrožena. Ačkoliv ponorky útočily pod hladinou, stejně museli strávit většinu času na povrchu. Letadla byla nejlepší způsob, jak je zpozorovat, a také je mohla pomoci potopit. Ale najít způsob, jak umožnit prvním letadlům s krátkým doletem pokrývat rozsáhlé mořské plochy, představovalo složitý technický problém. Největším příspěvkem námořního letectva k válce bylo prosazování letadla při boji nad mořem. Brzy se z těchto letadel staly plující letadla. Ke kolům měly upevněné dřevěné plováky, aby mohly startovat a přistávat na vodě. Ale dostat první plující letadla do vzduchu byl náročný proces. Abyste mohli odstartovat z hladiny, museli jste zastavit loď a s pomocí jeřábu spustit letadlo přes bok. To bylo neekonomické, byla to ztráta času, energie. Start z hladiny si vyžaduje hodně síly a plováky byly těžké a letadlo zpomalovaly. Aby se letadlo vrátilo na palubu, museli jste proces přistání na moři, zastavení lodi a vyzdvižení opakovat obráceně. Byl to neuvěřitelný pohled. Plující letadla člověku připadala jako letadla na výletě u moře, která si navlékla galoše, aby zůstala v suchu. Když jste viděli jedno letět nad vámi, většinou se říkalo, už letí ten s těma škrpálama.
Otázka, jak přepravovat námořní letadla, trápila všechny válčící strany. Tohle byla raná ruská verze. Ruské řešení bylo táhnout letadla na moři za lodí. Všechno šlo dobře, dokud bylo moře klidné. Pokud jde o Němce, jejich flotila se stěží dostala na otevřené moře, takže své letouny vypouštěli z můstků. Ale pro piloty všech národů bylo létání rizikem. Co mi dělalo největší starost, byla mořská nemoc. Málo kdy jsem byl na vodě, kromě jednoho nebo dvou výletů na veslici, a domníval jsem se, že každému kromě otužilých námořníků bude automaticky špatně při sebemenším zahoupání. Po co nejdelším rozjezdu jste zatáhli dozadu ze všech sil a s trochou štěstí jste se vznesli do vzduchu a vláli jste 100 nebo 120 metrů vysoko, ačkoliv můj deník mi říká, že jednou jsme dosáhli dokonce 360 metrů. Prvním masově vyráběným britským námořním letounem byl Short. Byl víc než pozorovací letoun, protože mohl být vyzbrojen bombami. To zvyšovalo váhu a piloti se ne vždycky dostali do vzduchu. Startoval jsem před plnou palubou z moře tak klidného jako venkovský rybník. Myslíte, že jsem se odlepil? Ani náhodou. Poskakoval jsem po hladkém povrchu jako postřelená kachna asi tak 20 minut, než se v radiátoru začala vařit voda a kokpit vypadal jako turecká lázeň. Tyhle primitivní letouny nemohly operovat na ničem jiném než naprosto klidném moři. Nemohly vzlétnout nebo být vytaženy zpátky, pokud moře nebylo naprosto klidné. A pochopitelně to se v Severním moři často nestává. Další odpovědí na hrozbu ponorek bylo postavení letadel s mnohem větším doletem, která mohla startovat z klidných přístavů. Objevil se hydroplán. V roce 1917 hydroplán potopil první ponorku, ale jejich piloti neměli zajištění. Osobně považuji boj v hydroplánu za mnohem těžší práci, než jakou jsem odváděl na francouzské frontě. Říkám to proto, že kromě obvyklého nebezpečí boje vás čeká dlouhá cesta nad pustým mořem, jak před, tak po vašem souboji. Severní moře je nepříjemné, mlha, vysoké vlny, nízké mraky jsou spíš pravidlem než výjimkou. Vždycky jste věděli, že když selže motor nebo přijde nějaká drobná závada, je tu všude přítomná možnost, že se utopíte, a jenom malá šance na záchranu. Skutečným řešením bylo umožnit letadlům, aby startovala a přistávala na lodi. S modelem Sopwithpap byly podniknuty trochu neobvyklé experimenty. Když bylo třeba, aby člověk vzlétnul, rychle sestavili dřevěnou plošinu na věži přímo na konci hlavní. Pokud byla děla nastavena na určitou výši, skláněla se plošina trochu dolů. To dalo letadlu dráhu asi 20 nebo 25 metrů. Bylo tu velké riziko, že pilot nenabere vzletovou rychlost, zastaví se a spadne do moře. Ale i když všechno odhadl správně, minul stejně vrcholky vln jen o pár stop. Byla to vysoce nebezpečná operace a já ty piloty sledoval s okouzlením a s velkým obdivem k jejich odvaze a šikovnosti. Královské letectvo mělo štěstí na velké množství zlepšovatelů, lidí, kteří byli neuvěřitelně zvědaví, co všechno ten stroj dokáže. A jejich pokusy dostali královské letectvo nebo námořní létání vůbec na úplně jinou úroveň, protože jejich nevyhnutelným důsledkem byl vznik letadlové lodě.
V srpnu 1917 Sopit Pub úspěšně přistál na lodi HMS Furious, křižníku, který byl přesně upravený na první britskou letadlovou loď. První věc, kterou jsme museli udělat, bylo naučit se startovat na palubě. Vzpomínám si, jak kapitán řekl, to můžete vzít revolver a zastřelit se. Museli jste synchronizovat rychlost lodi s rychlostí letadla, což je obtížné. Přes všechny obtíže se zrodil nový druh války. Na počátku roku 1918 HMS Furious provedla první námořní nálet. Startovalo se z lodě a letadla měla podvozek. Bombardovala a zničila hangáry Zeppelinů v Tonbergu. A to byl počátek moderní letecké války na moři. V tomto konfliktu letadlová loď složila maturitu. Ve stejnou dobu došlo na zemi k jinému technickému pokroku. Zrození těžkého bombardéru. V létě roku 1917 spojenečtí piloti na západní frontě opět dohnali Němce v oblasti technologie. Teď obě strany zaměřily svou pozornost na vývoj nového fenoménu, který válka přinesla. Letadla se k bombardování využívala od začátku, ale teď se začalo s přestavováním velkého množství starých průzkumných letadel na bombardéry. Přidali jim speciální úchyty na bomby a v roce 1917 už je spojenci pravidelně využívali. Přivezli je v bednách, vždycky po půl tuctu, zabalené v bavlněné vatě. Neměli jsme žádné instrukce, takže jsme vzali bomby, odšroubovali vršek. A když jsem potřeboval jeden z těch detonátorů, tak jsem jen řekl, hoď detonátor, Charlie. Trénoval jsem schazování bomb ve dne v roci v nejrůznějším počasí. Po i proti větru. A ze všech výšek až do 750 metrů. Ve středu letiště byl křídou nakreslený velký kruh a trefa spočívala v tom, že jste schodili bombu tak, aby dopadla kamkoliv do tohoto kruhu. Bombardování se nasazovalo tam, kde bylo třeba narušit pohyb nepřátelských jednotek. Pokoušeli se zaútočit na mosty, pokoušeli se zaútočit na železnice, nádraží, křižovatky, cokoliv, co by nepřítele zdrželo. Bombardéry letící nízko, aby mohli schodit svůj náklad, se ocitali v silné protiletecké palbě. Britové ji říkali Archie. Ale pokoušet se sestřelit letadlo ze země bylo obtížné. Letěli tak rychle, že než jste zasunuli náboj do hlavně, tak už byli dávno pryč. Nešlo to. Jediný způsob, jak to udělat, byl, když jste věděli, že přiletí z tohohle směru a než se k vám dostali blízko, mohli jste mít šanci vystřelit na ně. Letali tak rychle. Postupně přibývalo víc protiletadlových děl, ale nesestřelili tak moc letadel. Byla to spíš jenom komplikace. A je to dobrá ukázka stavu pilotů, protože ti se Archiemu vysmívali. Tedy napřed měli strach, pak se mu smáli. A pak, jak začínali ztrácet nervy, jim začínali být posedlí a začali se bát, že právě dnes ten obláček kouře vedle letadla je může opravdu zabít. Nevím, jak dlouho ještě mé nervy vydrží tohle neustálé ostřelování od Archieho. Všiml jsem si, že někteří lidé už nemají tak pevné nervy jako dřív. Dneska jsme dostali od Archibalda dost zabrat a některé šrapnely vybuchovaly blízko. Mohl jsem slyšet, jak střepiny hvízdají kolem. Museli se trefovat dost blízko, když tohle bylo slyšet i přes hluk vlastního stroje. Letecké závody ve zbrojení během první světové války přinesly do válčení novou a potenciálně zničující novinku. Poprvé se stali cílem civilisté. Němci provedli první bombardování civilistů v lednu 1915 na pobřeží Norfolku.
Bombardérem byl jejich Zeppelin. V květnu 1915 Zeppeliny bombardovaly Londýn. 7 civilistů zemřelo. Podívej, tamhle je. Dlouhý černý předmět ve tvaru doutníku se velice pomalu objevil. Objala jsem pažemi matku a ani ti nemůžu říct, jak jsme se cítili. Lidé se začali na nálety Zeppelinů připravovat. Slyšela jsem, že velký obchodník s vínem pronajal jeden ze svých sklepů a lidé, které známe, si zařídili ty svoje a spali v kabátech a s taškami plnými ceností. Nálety Zeppelinů měly na Brity ze začátku psychologický účinek, protože Británie se vždycky viděla už od časů středověku jako bezpečná ostrovní pevnost. Nikdo nám nemohl ublížit, dokud jsme si udrželi svou kontrolu nad mořem. Nezabili moc lidí ve srovnání s pozdějším bombardováním za druhé světové války, ale ta naprostá nečekanost toho, že jsme najednou v ohrožení ze vzduchu, vyvolala větší paniku, než by člověk při pohledu na statistiku čekal. Zeppeliny byly pomalé a zranitelné. Němci vyvinuli nový bombardér s dlouhým doletem Gotu. V létě roku 1917 letky Gott odstartovaly z Ostende v Belgii v útoku na Anglii. Teď už jsem viděl spoustu velkých strojů v sevřené formaci letící na východ. Vrhl jsem se na poslední letoun a vypálil celý zásobník z malé vzdálenosti. Dostalo se mi uspokojení vidětné střely, jak zasáhly jeho nádrže a křídla. Ale kromě toho, že jsem Godoho přinutil, aby sklonila nos dolů, to nemělo očekávaný efekt. Byl jsem zklamaný. Jak nechutně ten bošák vypadal, když tak zcela vládl nebi nad Anglií. Byl jsem naprosto rozzuřený při pomyšlení, že Fritz se může přiletět a bombardovat Londýn a udělat to prakticky bez vyrušení. Němci úmyslně s těmi velkými bíle natřenými bombardéry létali nad Londýnem ve dne, aby ukázali, že si to můžou dovolit a že v tu dobu byli nezranitelní britskými stíhačkami. A opět to mělo velký počáteční účinek, stejně jako Zeppeliny, pokud jde o paniku, kterou to vyvolalo díky nečekanosti nové zbraně. Při náletu na Londýn zemřelo 162 lidí. Aby se národ uklidnil, byla domů rychle převelena útočná letka ze západní fronty, která měla poskytnout městu leteckou ochranu. Jihoafrický generál Jan Smuts byl vybrán, aby připravil novou strategii obrany fronty. Zavedl několik systémů včasného varování. Světlice, nazývané kaštánky. Policejní píšťalky a plácačky. A také nové protiletadlové zbraně. Obrana byla účinná. Němci přešli k bombardování v noci. Chudáček Mary je příšerně nervózní, takže jsme ji uložili v prvním patře na bezpečné místo. Pak jsme se s Phyllis vyškrábali k hornímu oknu. Nikdy jsem tohle neviděla. Obloha byla plná střel. Přišla mrtvolná pauza. Po tom hluku byla dost děsivá. A potom směrem od východu jsme slyšeli hukot motoru. Málem jsme se zabili, jak jsme je chtěli zahlédnout, ale v mlze nebylo vidět nic. Dokonce i v noci se britská protiletadlová obrana ukázala tak účinná, že nálety postupně ustaly. Poslední Goty přiletěly v květnu 1918. Britové vyvinuli vlastní těžké bombardéry, jako byl Handley Page, které dokázali doletět k cílům v Německu. Nové letající stroje přenesly válku na novou úroveň. V roce 1918 generál Smuts prorocky napsal: pokud se dá předvídat, nejsou tu žádné hranice pro nezávislé nasazení letectva v příštích válkách
A nemusí být daleko den, kdy se letecké operace ničící nepřátelské území a průmyslová a obytná centra ve velkém rozsahu mohou stát zcela základním způsobem vedení války. Co je na vzdušné válce během první světové války nejvýraznější, je, jak rychle se vyvíjela. Začali jste s velice primitivní technikou, pozorovací balóny a pozorovací letadla. Na konci války tu bylo strategické bombardování, stíhací letky, přepravní letectvo a zárodek celé škály leteckých zbraní, které se potom dále vyvíjely v novém století. Přes všechny strategické a technické změny, které byly v pozadí, válka ve vzduchu závisela na jednotlivcích v jejich malých letadlech, svádějících každodenní souboj muže proti muži. Zaplatili za to vysokou cenu. Tito mladí piloti možná umírali po tisících na rozdíl od milionů dole v zákopech, ale jejich šance na přežití byly stejně nízké. Smrt jednoho z leteckých S, Američana jménem Raoul Lovebury, byla symbolem toho, jak sám sebe viděl. Jeho vojenská píseň byla odrazem pilotova vědomí, že jeho život je vzrušující, ale krátký. Pod plechovou střechou se sejdem, co holé stěny nesou. Ozvěna zpívá nám smíchem, to mrtví s námi tu jsou. Tak povstaňte se sklenkou v ruce, svět kolem prázdný je špás. Připijem těm, co už padli, hurá za dalšího z nás. V českém znění Jiří Plachý, Pavel Soukup, Šárka Vondrová, Vladimír Fischer. Překlad Martin Gust, zvuk Matěj Večeřa, dialogy a režie českého znění Jan Žáček. Pro Intersonic vyrobila společnost RIA Film 2010.